Líbím se vám v tom? Je to podle vašeho vkusu. Vidíte? Teď mi to chtělo ještě malý doplněk. Automobil. Malé vozidlo. Ale proč? Všude je jich plno. Venku si můžete sednout, do kterého chcete. Ovšem, já bych chtěl vlastní pro sebe. Mně bylo řečeno, že to mohu brát reprezentačně. Vidíte B34. To ovšem není rozhodující. Silně vyvinutý smysl pro vlastnictví. Já mám silně vyvinutý smysl pro krásu. Předveďte mu nějaké Škoda plány nebo Tatralety. Děkuji. Přejete si Rotolety nebo Antikravitolety? To i to. Nebo to. Ano. Ano. No výborně. Tak oblečení bych měl. Auták mám. Bejvák. Jak? Já bych potřeboval byt. Ovšem reprezentační. Proč všechno reprezentační? Já bych chtěl to nejlepší, co máte. To nejdražší, co máte. No jak si, co to bude stát, že jo? Stát? Jo, stát. No stát může hned. Pojďte. Pojedem. No ovšem, já sám lopatou příliš nevládnu. Já jsem to myslel jinak. Ale ne, já myslím, kolik peněz. Drahé, že? No. Budete si muset přečíst dějiny. Hm? Peníze byly zrušeny ve 3. století. A mně se nic neřekne? Pardon, já jsem si tam něco zapomněl. Já bych jaksi... Tak tohle 10krát. A tohle 20krát. No co to je? Aha. Zavalit do stadionu. Kožich. Perzián. Futrovaný Perziánem. Panta, tato, ne? Pantofle 12krát, papachy parádní 20krát, pas de deux, to bude asi zahraniční 2krát, penklub 6krát, ovšem, plafon, dočti plafon 6 kusů, platfus to mám, prázdnota to ne, nebo jo, ale portrait, oh, portrait, ale ne. 1000 kusů, promotor 12 kusů, to bude něco promotor. Tohle se toho bude reprezentovat. Tak to je 30. hromada. Ten si asi zbláznil. A tohle 10krát, a tohle 20krát. Děti, všecko zadarmo. Tedy tím jste si mě koupili. Zůstanu u vás, jsem váš. To tam dejte, čitelný podpis, zcela váš, ano. Váš zcela odaný muž z 1. století. A jedem. Podívejte se, tady máte například možnost vařit. Kraje cibuli. Ale proč? Já strašně rád krájím. To je dneska jediná možnost, kdy si můžete zabrečet. Vždyť já na tomhle světě stejně už žádný jiný trápení nemám. Ano, ale já nechci trápení, já chci automaty. Automatizované automaty. Super automatizované super automaty. Jo, to se zaspal dobu. To všechno už je dávno v muzeu. Technický koeficient je skvělý. Že? Ale to ostatní. No nemůžeme mít, prosím, všichni všechno, pravda? Zvláštní. A vzhledem k tomu si myslím, že bych si zasloužil jaksi zvláštní postavení. Ovšem, můžete se postavit, kde chcete. O ne, prosím, vy mi nerozumíte. Já myslím tak. Někdo musí být nahoře, že ano, a někdo dole. To vždycky bylo a bude. To vám nemusím vykládat při vašem postavení. A s tímhle bych si jaksi zasloužil být nahoře. Kdo pak je například nad vámi? Petr. Tam je laboratoř pro výzkum paliva. A vy byste rád pracoval s ním, že? Ano, ano, ano. A co prosím za to budu mít? Kde mít? Co? Proč? Dělal vy byste něco, kdybyste z toho neměl jisté výhody? Oh. No vidíte, tak proč bych prosím něco měl dělat já, že ano? Protože vás to baví. Protože je to třeba. Vy nechcete nic dělat. Vy nechcete žít. O to ano, prosím, ale dobře, že? Nerozumím. Říči svatý, co se to s vámi jenom stalo? Vždyť vy už ani nevíte, co to jsou peníze, vy ani nevíte, co je to průbojnost, vy nevíte vůbec, co je to život, co je to něco si užít. Vy nemáte smysl vůbec pro postavení člověka. Víte vy vůbec, co je to člověk? To zní hrdě. To už říkal ten, jak se jmenoval, no, sakra. Gorký. Ano, takový objev to opravdu stojí za to. Ano, za co?
mrzí? Říkám, že ten objev je opravdu kolosální. Ano, já se tam za co? No, jak si co za to? Prosím. Rozumíte, jak si co za to bude, až se to, prosím, schválí. Kdo by to schvaloval? Vy nemáte nikoho na schvalování? No prosím, no to by bylo místo pro mne. Já bych vám založil patentní úřad, ano, pátuř, který by byl páteří celého společenského života. No. Konečně by to mělo všechno trošičku hlavu a patu. My ale takové věci nepotřebujeme. No prosím, to já vím nejlépe, co potřebujete a co ne, to už nechte na mě. Prosím vás, a kdo by schválil ten patentní úřad, než tam budete schvalovat? Ale uvěřte mi, každá sobecida je časem vyléčitelná. Všechny možnosti, které unese. A co z toho budu mít? Čemu jsou mě vaše možnosti, když je mají všichni?